I v té kampani prostě musím dodržet, protože jsou domluvený hrozně dopředu. A bylo by to nefér vůči divákům. Já věřím, že si tady pár lidí lístek na nás koupilo, protože hrajeme od 7 s Veronikou a s Agátou. A tamhle sedí se krčí ještě Vinca v autě, ten chodí na konzervatoř, takže to je opravdu rodinný podnik. Ale je to v mojí režii, takže si tam můžu dávat koho chci. Tam nejsou státní peníze ani koruna. Takže buďte klidný. Nejde to z vašeho půjde akorát ten lístek, ale myslím, že paní tady vedoucí mi říkala, že to je nějaký dobrý s těma vstupenkama, že tam bude snad plno. A nic, pro mě to bylo prostě šok, já jsem tamhle vylít od té lékárny autem a teď tady vidím stánek s tím logem, říkám, co to je zase za stranu nebo co, kdo to tady otravuje ty lidi. A jo, to je to sympatický ano, tak jsem se tady jenom zastavil na kus řeči. No, máte to tady moc hezký, ale to já jsem věděl předem, když jsme jeli do Chrudimi, že Chrudim má krásný náměstí a krásný sloup a ty domečky, všecky, tam nevidím jedinou snad chybu, je to možný? Je to možný, že tady není, ne, tady nic nebije do očí, tady je to všecko hezky upravený. Akorát teda nebudu mít kam jít do kasína po představení, nebo... Je tady nějaký, jo? No tak bohužel, co se dá dělat, nemůže být všecko úplně ideální. Tak jo, tak když tak, až budete volit, tak se nějak nespleťte, no. Nespletete, dobře, tak to zní nadějně. Já vás ještě jednou moc zdravím, děkuju tady kolegům, že o vás takhle pečujou a že vám takhle krásně hrajou. Hned bych si. Ne, to nemůžu, ne. Vyhrajete hezky. Tak ale mohl by Martin Stropnický zaimprovizovat, ne? Já bych se tam nevejdou prsty. Ale vejdou. Ne, já mám širší. Titulek do novin. Zkusím, teda je to velká drzost ode mě, ale co ještě musím hrát je tenhle pátek Sirána na Vinohradech a tam je pár písniček v tom a tak já si to udám jako takovou zkoušku. A oni jsou všecky ale trošku romantický, protože ten Sirán je zamilovaný nešťastně, no, není krásný. Tak...